Je to úplný zázrak, že jste mě našla. Ne, žádný zázrak to není. Já jsem vás vlastně sledovala. Sledovala? Jelikož jsem vaše ctitelka číslo jedna, věděla jsem, že jste v Silver Creek. Večer jsem si tam občas zajela. Seděla jsem si pěkně v autě a pozorovala jsem osvětlená okna. Okna vašeho pokoje. Představovala jsem si, co se asi děje u největšího světového spisovatele. Tu poslední větu mi zopakujte. Nehýbejte se. Nerada bych vás pořezala. Právě to odpoledne. To jsem se vracela domů. A vy jste zrovna vyjížděl z té lovecké chaty. Strašně jsem se divila, jak to, že takový literární génius odjíždí, když se schyluje k obrovské vichřici. Netušil jsem, že dojde k nějaké sněhové vichřici. Naštěstí pro vás jsem to já věděla. Ovšem naštěstí i pro mě. Protože teď jste živý a můžete psát další knížky. Ach, Paule, četla jsem od vás všechno. Romány o mizery. Všechny je znám z paměti. Všech 8. Mně se tak líbí. Jste strašně hodná. A vy jste úplně božský. Jak batolátko. Jsme hotovi. Děkuju. Kdy asi spraví tu telefonní linku? Musím zavolat dceři a taky literární agenturu v New Yorku, aby věděli, že ještě dýchám. Teď už to nebude dlouho trvat. Až protáhnou silnice, okamžitě to spraví. Když mi dáte čísla, můžu jim zavolat místo vás. Díky. Můžu vás já o něco požádat? Všimla jsem si, že máte v aktovce rukopis nové knihy a... Tak mě napadlo... Chcete si to přečíst? Kdyby vám to nevadilo. Já sice mám velmi přísné zásady pro to, kdo smí číst mou práci v tomhle stádiu. Můj nakladatel, má agentka a pak ten, kdo mne zachránil před zmrznutím. Ani netušíte, jakou vzácnou laskavost mi prokazujete. Bolest se vám vrací jak podle hodinek, opravdu. Dám vám Novril. Odpusťte, Paule, já tady hloupě žvaním a vy zatím trpíte.